Já vás vítám u dalšího videa a dalšího rozboru. Tentokrát se podíváme na hry, které byly vytvořené v rámci akce Game Jam Fit, která skončila teprve pár minut před začátkem pořizování tohoto videa, a uvidíme, co se tentokrát objevilo za výtvory i v porovnání s matfizáckým Game Jamem, který jsem tu hodnotil minulý týden. Game Jam se odehrál na Fakultě informačních technologií ČVUT v Praze, probíhal 8:40 hodin a místo témat tu byly takzvané ingredience. Na itch.io profilu jedné z odevzdaných her jsem se dočetl, že se jednalo o 4 ingredience, konkrétně Joker, New Life, neboli Nový život, Liminal Spaces, liminální prostory, to mě bude hodně zajímat, je to totiž pojem, který se dá interpretovat z různých hledisek, asi nejčastější formou je zobrazení nějakých opuštěných míst, která působí dystopickým dojmem, a poslední ingredience je Underground, podzemí. Počet odevzdaných her je 9, což je zajímavý kontrast oproti 630 hrám z matfizáckého Game Jamu. Já osobně si myslím, že ideální počet je mezi 6 a 10 týmy. 6 je minimum na to, abyste mohli symetricky vyhlásit 3 vítěze a 10 týmů je takový maximum, abyste se jim rozumně stihli v rámci akce věnovat. Tak, budeme se na to podívat. Já k tomu budu stejně jako minulé přistupovat, víceméně bez nějakých předchozích znalostí, nebudu se dívat na readmíčko, nebudu se dívat na itch.io page, budu se věnovat jenom tomu gameplayi tak, jak byl odevzdaný. První hrou, na kterou se podíváme, je Demon of the Tube. I když má k dispozici webový build, tak zase verze pro Windows win.zip není úplně ideální pojmenování souboru, zvlášť když těch her stahujete větší množství najednou. Tak máme tady Grot Engine, ve kterém zůstal název té templatey, debug verze a nemáme tu scaling, což by mi zase tak nevadilo, ale určitě bych zablokoval tu možnost maximalizace. Tak, na klávesi to není, je to na myš, OK. Co? Podíváme se tady ještě na ten browser. OK. Tak tady se nám asi něco nepovedlo. Jdeme dál. Joke the Joker. Tady máme Unity, dobře. Maximalizace, výborně. Hudba je fajn, hudbu cením. Se k tomu tematicky hodí, že máme pixel art, tutorial, ten přeskočím a rovnou se pustím do nové hry, uvidím, jak mě dokáže ty mechaniky naučit i bez toho tutoriálu. Tak, dobře, máme tady nějakou úvodní scénu, moc nerozumím tady těm 4 boxíkům, to bude nějaká vysvětlivka, že můžu chodit dokola, nebo nevím. Hra jde pauznout, ale nejde pauznout, respektive pořád tady mám ten scrolling. A je tady možná nějaký problém s interpolací, protože ty sprite se trošku cukají. Jo? Bude tady docházet k nějakým zaokrouhovacím chybám, tím pádem je tam asi špatně nastavená interpolace v rámci toho pixel artu. Tak zkusíme někam jít. Dobře. Aha, takže to bude na tahy. Není mi úplně 100% jasný, jestli zmáčknutí Ečka bude mít za výsledek úplně to samý, jako když zmáčknu End turn, lol. Ale asi jo. Game over screen, ale nebyla tady žádná transition, žádná animace. Vlastně nevím, co se stalo, nevím, proč jsem prohrál. Jo. Chybí mi tady ještě nějaká animace k tomu. Jako já bych to vyřešil jednoduše, já bych prostě toho krále vzal jako rukojmího a dostal bych se s ním ven z toho hradu, moc jsem se s tím nepádal. Co se týče toho textu, tak samozřejmě můžeme dávat text přímo do herní scény, pokud teda má možnost hráč si ho přečíst, aniž by musel tady někam ještě chodit, ale úplně bych ho nemíchal s narrativem. Tohle už je součást nějakého narrativu a nemíchal bych tutoriálové texty s textem, které se týkají příběhu v rámci jedné vrstvy. Použil bych zkrátka nějakou alternativu. Výborně. Takhle se na to musí. Jo, ale tohle jsem se měl dozvědět předtím, a ne až tady.
možná trochu chaotický způsob, jakým mi ta hra vysvětluje ty jednotlivé mechaniky. Určitě bych tady ty funkce tomu hráči dal postupně. Začal bych jenom s jednou, která mě dostane z té předchozí komnaty, nebo zkrátka z toho bludiště, které je tam nahoře. A pak bych sem tomu hráči přidával další a další, protože tady má na výběr ze 4 nějakých modifikátorů a bude trochu zmatený na tom začátku. Level design nic moc. Tady nám máme tady prostě prázdné místnosti, vypadá to jako jedno obří bludiště, ale chybí tady rozhodně nějaký bohatší sprajty, prop itemy a tak dále. A umisťování těch textů je takové moc prvoplánové pro mě. Jinak ta hra se mi líbí celkově, není to špatný. Chtěl by to ještě trochu na tom zapracovat, řekněme 60-70% dokončeno. Tak herní menu bylo pravděpodobně vytvářené na poslední chvíli. Chybí mi tady nějaký feedback na hour. A když na to kliknu, tak tam... Takže chybí feedback pro myš. Postavička má špatně nastavenou počáteční rotaci. Jo, že... Tak nějak levituje. Kluci 3Dčko ne. 3Dčko vám moc nejde. Je to takový, jako působí to opravdu nedodělaně a hlavně nekonzistentně. Low poly grafika hlavní postavičky, pak jsou tady nějaký jako ultra detailní textury, pak tady máme zase textury, které jsou rozmazané. Zdi, co mají nulovou tloušťku, no. Tohle je prostě nedodělaný. Nicméně, podíváme se, co nás čeká dál. Aha, musím kliknout sem. Nebo co? Ečkem? Dobře. Já tuším, o co jste se snažili, pravděpodobně jste hodně bojovali s tím 3Dčkem, bohužel. No je to opravdu vidět. Škoda, no. Škoda. Tak aspoň se z toho dá vyskočit. Escape. Proč tu máme... To jsou zdrojáky? Dokonce i s Gitem? Dobře, tak pravděpodobně to odevzdávali 10 vteřin před deadlinem, takže tam dali prostě to, co měli. Uvidíme, no. Máme tu scaling, výborně. Tak jo, menu vypadá dobře, minimalisticky, ale líbí se mi. Máme tady custom kurzor, super. Takže timer, který je krásně vidět. Tutoriál bez textu, to je vždycky dost komplikovaný udělat tutoriál bez textu jen pomocí různých vizuálů, tak aby to člověk pochopil. Takže máme tady, jasně, ale jo, takže šipečky, dobře. Hele, to vůbec není špatný. Já se snažím přijít na to. A tady byly další dveře. Jsem slepej. Výborně. Co se týče nějakého vysvětlení, tak ta hra to zvládá velice dobře. Tak co s tím méďou? Jo. Aha. Jo? Jasně, takže je tu několik možností. Dobrý, to se dá kombinovat. Několik možností, jak se dostat z těch místností. Jo, ale tohle je fakt super hra. Superová game jamová hra, to musím opravdu pochválit. A je vidět, že se to dá dělat i bez pixel artu. S ručně kreslenou grafikou. Krása. No, já si to nechci vyspoilerovat, protože tuhle hru si určitě zahraju ještě potom. Skvělý. Skater's Paradise. No výborně, takhle přesně má vypadat soubor, který se odevzdává. Název hry, potržítko verze, potržítko název platformy. Pokud budete potřebovat odevzdat pak ještě nějaký další build, tak tam prostě jenom inkrementujete číslo té verze. Super, takže pochvala za volbu namingu pro odevzdaný soubor.
Ono ten, jako to meníčko, už dává tušit, jestli to ty lidi stíhali nebo nestíhali. Ne, mě zajímá, co se stane, když půjdu až někam mimo mapu. To mě bude zajímat jako první. Aha, dobrý, takže tam mají boundary protection, super. Jo. No, pár věcí by tady určitě bylo ještě potřeba nějak ošetřit, takže pravděpodobně na to nebyl čas. Jestli se dobře pamatuju, tak tohle je taky prvotina od Lucky Drama, co se týče 3D her. Taky je vidět, že s tím asi trochu bojoval. Já myslím, že ta hra byla na velice dobré cestě, ale autor asi hodně bojoval taky s tím 3Dčkem a zkrátka ten finální polishing tady chybí, no. Tenhle zvuk bych určitě nedával do 3D hry tady s tou grafikou. Spíš do nějakého pixel artu ve stylu Mario. Tady jsou neviditelné zdi, nebo jsem úplně marnej, že se tady tak zamotám? Okej. Výborně, takže vím, jak tu hru restartovat, vím, jak skákat, ale nevím, jak se z té hry dostat. Hergot, zase Alt+F4. Tak zase míchání stylizovaných fontů a pixelartových fontů. Neříkejte, že jste dali dohromady 8 levelů. Aha, takže to je pixel art, dokonce takový ten Pico 8 style pixel art. Nicméně v takovém případě bych asi nevolil ty stylizované fonty do hlavního menu. Dobrý. Hele. To je super. Dobrý. Ježiši Kriste, co se děje? Hele, tohle je super mechanika. Prostě mi to nejde. Sakra, co dělám? Hergot. Je takhle. A jim čem to je, tahle hra má za úkol ukázat každému hráči, jak je úplně marnej. Aha, takže musím jít co nejblíž. Jo. Takhle. Počkat, jak to? Ale tak tohle není fér, když jsem se tam dostal. Hele jo, je to super hra, dost těžká, ale nesmírně zábavná, tuhle si taky určitě ještě zahraju. Tohle je super. Tak tradičně opět tu máme Floatwave a jeho Game Maker Engine. Jo, to není pointer, dobře. Hra je celkem dost ukecená. Tak schválně, kam se až dostat? Aha, takže musíme prozkoumávat, dobře. Ten Floatwave styl je tady jasně vidět. Je to taková kombinace pixel artu a grafiky, která je jakoby kreslená ve Windowsovském malování. Jo, OK. Ale ta hra má na můj vkus až moc mechanik, který jsou tomu hráči víceméně představený v jednom okamžiku. No, tady když mám nějaký loot, tak tady nevím, co jsem dostal. Nezobrazí se mi to nikde. Takže postrádám tady nějaký základní informace, pro který si musím asi jít do toho města, aby se mi zobrazili. Jako, ta hra technicky je dobře zvládnutá, ale postrádám tady nějakou dynamiku. Jo. Postrádám tady nějaký prvek zábavnosti. Zkrátka, vypadá to na nějakou strategii, která ale nemá rozjezd. A další věc, která mi tady vadí, motorka, jo. Kliknu na motorku. Předpokládám, že se pohybuju po motorce.
Ale když se podívám na ten kurzor a způsob, jakým se pohybuju po mapě, úplně víceméně volně, tak to spíš vypadá, že se teleportuju nebo že cestuju letadlem, něčím, helikoptérou, určitě ne motorkou. Motorka by se rozhodně nedostala tady na tu skálu. Takže to propojení gameplay a nějaké realističnosti, takové té herní realističnosti, že hráč má nějaká očekávání od toho světa, ten svět nějak funguje, má nějaké zákonitosti, to provázání, aby to nějak do sebe zapadalo, mi tady zkrátka chybí. Což je škoda, no. Myslím, že minulá hra od Floatwave byla diametrálně lepší. Tak, jsme v nějakém menu? Proč mi říká, že M je main menu, když jsem v main menu? A co se vlastně po mně chce? Aha. Já musím kliknout myší. Dobře. Takže můžeme procházet zdmi, ale asi se to nedoporučuje, nebo... Máme tu nějaký buffer, který bychom neměli asi překročit. Takže procházet zdmi, ano, ale s rozvahou. Co pak nás čeká dál? Tady to asi projdem. Jo. Tady zase ne úplně teda ideální umisťování typů a hintů přímo do herní scény. Navíc hráč by neměl asi chodit sem a tam, aby si to celý přečetl. Pokud se to nevejde na ten screen, tak by to nemělo být součástí té herní scény, ale mohlo by to někde třeba plávat jako plovoucí text v rámci nějaký fixní vrstvy. Já nevím, k čemu jsou ty žlutý čtverečky. Aha, už jsem to pochopil. Ty žlutý čtverečky mi ubírají feel level, jasně. No, ta hra nemá nic, co bych ji vyloženě vytkl. Určitě jako velice originální hra. Celkem i zábavná. Chybí mi tady něco, možná nějaký poslední střípek mozaiky, aby to celé začalo dávat smysl. Ale jinak, jako game jamová hra, slušná práce. Jo. Dokud tu máme easter egg. Tak možná se na něj ještě potom podívám. Tak, Encore. Pokud se nepletu, tohle bylo od týmu, který v loni vytvořil krásnou hru Quantum Mage. Hello. My head hurts. I'm seeing things. Hey, what's the cards for? To play, try attacking me. You need more rot. Here. Not like you care. Výborně, že máme nějakou tahovou karetní hru, strategii, s krásnou grafikou mimochodem, možná ručně kreslenou. Jo, takhle, já to musím... Now it's my turn. Toss me the coin. Each round you gain one extra rot. And draw two cards from the decks. Okay, enough handholding. Let's play for real now. Tak, pokud tu kartu nemůžete použít, tak by tady měl být nějaký ještě feedback od toho UI pro toho hráče. Aby viděl, co se děje, že tady zkrátka nemáte dostatečné množství... co to je, ten rod? So what's up with you, Matthew? What do you mean? Chválím voiceovery, ty jsou super. Where is the crew? What have you done to them? I did nothing. Takže tu máme dokonce víc scén, výborně. A máme tu i nový karty. Takže ty jednotlivé mechaniky, pokud bychom je mohli vztáhnout na ty typy karet, tak se taky objevují postupně, což je super. Hele jo, skvělá hra. Netradiční, s velice osobitým vizuálem. Myslím, že si ji určitě ještě potom zahraju. Palec nahoru. Takže, měli jsme tu 9 her, z jedné jsme nevěděli vůbec nic a jinak jsme tu měli 3, možná 4 velice slušné hry,
Což mimochodem, když to porovnáme s tím minulým videem, kde jsme hodnotili 35 matfizáckých her, tak počet těch lepších her byl velice podobný, 4, maximálně 5, takže tady je krásně vidět, že zkrátka kvalita nerovná se kvantita. Krásný výsledek, některé hry si určitě zahraju, možná tak polovinu z nich si ještě zahraju a budu se těšit na další a další výtvory. Mimochodem, příští týden bude Brno Game Jam, takže někdy na konci příštího týdne se můžete těšit na další video, kde si zhodnotíme další hry, které tentokrát vzniknou v rámci brněnského Game Jamu. Do té doby se mějte krásně a investujte svůj volný čas s rozvahou.